Na zářečení Taipatragona vítám vás u 24. dílu ze hry Attila za Slovany. V minulém díle jsme měli problémy s rebelama a to ještě není u konce, jelikož Kartágu se nám to stále bouří a my tady nemáme žádného generála, který by zastavil tuhle pidi vzbouřeneckou armádu, tak hol tady budeme mít ještě nejspíš další bitvy. Podle toho, jak se vám minulý díl líbil, tak vás ty bitvy asi nenudily. Tak proto i v dnešním díle vám dám nejspíš jednu obranou, možná dvě obrané bitvy. Tak necháme se překvapit. Jinak tady s Attilou stále bojujeme. Teď se tady Attila znovu probudil ze zimního spánku a stále nám utíká. Takže postrach stepí snad už se zastaví, aby tyhle ty naše dvě armády, Duše lesa a Synové harpie, ho konečně porazily. A věřím, že bude zlomený luk. Pokud ne, tak holci na něj opět počkáme a znovu ho porazíme. Jinak všechny armády máme na místech a vyčkáváme na to, co Attila tady všem jeho armádám rozkáže. Věřím, že jim rozkáže, aby stáli, to by nám hodně pomohlo. Jinak Petr Samec chtěl pojmenovat město, měl si pravdu. Já jsem tam nezaškrtnul to políčko, že souhlasím s tou změnou, takže je moje chyba. Já jsem ti to hned přejmenoval na tu Valírii. A tady kousek od tvého hlavního města máš povstaleckou armádu. Věřím, že ji znovu porazíme, i když tahle posádka už asi dlouho nevydrží, tak necháme se překvapit. A máme tu jednu věc, kterou musíme samozřejmě splnit. Marach chce přejmenovat jednu armádu. Železná legie. Místo koho to nejspíš uděláme? Nebo místo koho to chceme udělat? Já tady vidím ty obry. Doufám, že to nikdo nechtěl. Vždycky mi to radši napište. Já už mám tolik těch dílů, že se v tom ztrácím. Sice se koukám dozadu, ale je možný, že jsem něco přeskočil, takže obři už nebudete a budete železná legie. Tak, to je přesně ono. Snad budou železný a nepadnou. Já si myslím, že to je všechno na začátek videa. Docela jsem se do toho zase zakuckal, jelikož na tento díl jsem se velice těšil. Já věřím, že konečně společnými silami uspějeme a toho Attilu porazíme. Peněz máme hromadu, máme 1 146 926, to je něco neskutečného. A jinak ještě Nomádovi děkuju za jeho komentáře a za to, že se po delší čase, nebo po delší, on teď mi pod videa píše pravidelně, ale asi nevíte, že mě kdysi opustil, ale to jsem byl ještě docela dost marnej, takže ho chápu. Tak, co jsem chtěl udělat? Já jsem chtěl udělat toto. Já jsem se tam vás ptal na ten vlčí totem. Nomád mě tam upozornil, že kdysi už mi to tam psal někdo a Dara.cz mi psal, že musím mít 70% náboženství. Což je pravda. Takže Nomáde, děkuju, že jsi mi to připomněl. Jestli to je takhle a chápu to, tak my máme slovanské pohanství jenom 45%, což je docela dost málo. To nám ještě docela hodně chybí. Ale díky tomu, že máme takové bohatství, tak my si můžeme klidně dovolit to dělat ve většině provinciích, že bychom tam stavili něco na to náboženství. To bychom měli udělat. A hned jak se tady vypořádám s Attilou, tak to začneme dělat. Rád bych ten vlčí totem udělal. A samozřejmě udělal i ty budovy, které potřebujeme. Tak, já už to tady opravdu nebudu zmiňovat, zdržovat. Všechno možné, necháme si to na průběh v tomto díle. Tak, my můžeme krásně utrácet. Tak, co bychom tady mohli udělat? Trh.
Já si myslím, že ten trh ale bychom tam dát mohli. Sice ten pořádek tady nemáme dobrý, ale nevadí. A to jídlo 94. Co kdybychom tady udělali? Jenže tohle to zbourat nemůžeme, to je úplně na prd. Tohle nám dává ale nějaký potraviny. Že bychom tohleto zkusili zbourat. A udělali tam něco rovnou na to náboženství. Cech tesařů tam rozhodně chceme. A bourat se mi to nechce, když už jsme se dostali s těma budovama tak daleko. Dobře, tohle zatím necháme teda bejt. Tak, tady musíme něco vymyslet. Tahle armáda, jak jsem se jí obával, si myslím, že nemá tak velkou šanci nám tady něco udělat. My si tady dáme Mokošin posvátný háj. I když tady už máme tuhle budovu. Perunův chrám. Já bych to rovnou udělal. Uděláme to. Takže to znamená, že my tady dáme rovnou jídlo. Tohle se pokusíme všechno opravit. Snad nás nebude otravovat. V dáci. Tady my chceme dát nástrojáře. Za 3000. To je všechno. Frýsie je. Tam my rovnou šoupneme udírnu. Dáme tam i obchodníka s kožešinami. Tak. To je všechno. V Germánii si dáme znovu udírnu. Budu tady rovnou i hlídat, jestli máme všechno, co potřebujeme. Mokošin chrám je tam. Výborně. Tady v Sarmaty budeme chtít udělat Perunův chrám. Sice nám to sebere zase jídlo, ale my jsme tady na to připravení. Tady budeme chtít dát posvátné místo. Jídlo tam máme 80, takže to bychom měli zvládnout. V Hercíny. Tady bychom taky měli udělat nějakou tu budovu, že bychom trošičku ubrali ten komplex zádruhy. A nebo ubereme jídlo. Jídlo, jídlo, jídlo. Tady dáme teda udírnu, tohle to ubereme a dáme sem teda něco na naše náboženství. Ligurie nic, tam už se nám to trošičku dostává nahoru. S jídlem jsme na nula, bohužel, takže zatím to necháme být. Ale tady děláme zase. Dáme to tam rovnou. Teď se dostaneme trošku do problému s jídlem, ale to nějak překousneme, rybářské molo rozšíříme. Tak. Maxim. Tam dáme jídlo a dáme tady znovu posvátné místo. Při nejhorším tuhle budovu můžeme dát pryč. To bychom mohli udělat, ale ty potraviny mi to tam dává. A pořádek tady máme dobrý. Dáme to tam. Panomie, tam dáme jídlo. Vréty, teď nic. Ha, tady určitě dáme znova kanály, ať tam máme krásnou hygienu. Tady si dáme jídlo a udírnu. Já doufám, že nám ty peníze nedojdou. To nevím, co bych potom dělal. Venetie, tady si dáme jídlo. A Mokošin chrám tam sice je. A s jídlem jsme na tom jak? 289, nádhera. Dáme tam Perun v posvátný háj. Zakarpatsku to necháme takto. V Africe to bude trošku složitější. My tady potřebujeme udělat rozhodně Perunovo posvátné místo. To je věc první. Tohle bych klidně tady i zboural, možná tam dal něco jiného s jídlem, ale všechno sám staví. Dáme tady stádo koz, já věřím, že nám to nedobijou. Jak jsme na tom? No, jde to, jde to. Tak, budeme jim držet palce. Tady si budeme chtít dát zádruhy. Tohle zatím necháme být. Jak jsme na tom ve Velkém Řecku? Jídlo úplně žalostný, takže rozšíříme. A to je všechno. Takže moje zdržovačka je u konce. Doufám, že jste se dočkali. Pokud se to přesunuli až sem, tak
mě nenaštvete, ale věřím, že jste se mnou teď soucítili. A my se vrhneme teda do dalšího kola. Doufám, že jsem na nic nezapomněl. A držte mi palce. A všechno možné, aby jsme mohli toho Attilu konečně porazit. Tak, sklaveni. Co mě teda mrzí v této hře, jak jsem kdysi říkal, že tady nemůžeme uzavřít konfederace. To by se mi docela hodilo, protože bych s těma sklavenama to hned uzavřel a měl bych město. Tak, pozor, pozor, ty jsi zdrhnul ale hodně daleko. No. Tak to se mi nelíbí. My musíme poslat na tebe nějaký agenty. Máme vůbec nějaký agenty někde? Tak to mě štve, jak vy mi tady cestujete po tom území. Ještě, aby se mi to tady nebouřilo, když mi tady lezete. Ale neboj se, já tě doženu. To ti nepomůže, tady ty obíhačky, co tam provádíš. No jasně, jsem počítal zase. Krucinál. Ale má tam jenom velitele, má tam tady prakovníky. To bychom měli zvládnout. To si dáme. Snad se posuneme konečně v tomto díle někam. Někam, někam. My musíme hlavně tu armádu celou pobít, ať už tam není a radši ať se zrodí nějaká nová. I když teď asi kecám kravinu. Kdyby tahle armáda utekla, tak furt by měla takovýhle malej počet. Ale zase by se nám možná to město nějak srovnalo. No necháme se překvapit, necháme se překvapit. Tak, ukaž se. Naštěstí jdete z jedné strany. Pro nás teda bude dost špatný, že nám tam bude krásně pálit. Tak, dáme to takto. Tebe dáme takto, ať tě nemůže odstřelovat. To samý uděláme tady s tebou. Tak, já vím, že to vypadá dost blbě teda, jak je skládám, ale já to nemůžu jinak dělat. Tak. Tak. Tak, výborně. Já to trošku zrychlím, ať nemusíme koukat na naše pohledy. Ale už začíná pálit, ale naštěstí se netrefuješ, akorát mi tady ničíš baráky, který jsem ručně postavil. Ani nevíš, kolik mi to dalo práce. A to by to je úplně jedno. Tak, hele. Vy hned palte. Potřeboval bych... No, je dobrý, že máš takovou mušku. Potřeboval bych... Aby se posunul s tím generálem ještě víc. Tak palte, palte, palte. Tak, ty už tady jedeš, to mám radost. To mám radost. Tak, hlavně ať neuhoříte, prosím. Tak, pal, pal, pal. To tady mi to nějak střílí. To byste se nechali sejmout. Generál je mrtev, to mám radost. Super, super, super. No, jdete docela jako zvláštním uskupením. Já ti radši šoupnu sem a sem, hele, ať nepadnete. Tak, sundej, vyběžte do něj. Vůbec se ho nebojte. Ten už je sám vyplašený. Řekl jsem, běžte. Výborně, výborně.
Můžete se už nějak trefit. No, už padá. Pěkně padá. Ještě když mu to pálí do zad, ideál. Takový komando, ne? To je hustý. Tak hoši, jo. Víte, co máte dělat? Přeskočte to. Hlavně to nezničte. Víte, co mi to dalo práce udělat? Super, super. Tady ještě mám běžet posily. Jste nejspíš zapomněli, kam ty běžíš, mi řekni. Jo, ty jdeš do boje. Aha, aha, aha. Ty už musíš být hodně unavený. Ty tam asi toho moc neuděláš. Můžete jít do nich. Tak, já to zrychlím. Ať se tady nezdržujeme. Dávám tam ještě trošku zůřivost. Výborně, výborně. Tak, a je tady vítězství. Pronásledovat je nebudeme, protože nemáme koně. Měli jsme 128 ztrát, oni 124. Teď jsem zvědavý, jestli jim ta armáda zbyde nebo ne. My tady dáme přijmout válečníky. To je úplně jasný. Zbyla, ale úplně minimum. Tohle to já risknu. Dáme normálně rovnováhu. Pěkně, hele, si zařval. Pěkně. Máme ty sloni, přihlížej. Tak, jedna jednotka nám padla. My dáme přijmout válečníky pro jistotu. Nepřítel byl zabit bitvě. Porga z přirozených příčin. V Bitíny hrozí spoura, takže se toho stejně nikdy nezbavíme. Vhodná nevěsta. No, tak to si ale dělej, co chceš. Dělej si, co chceš, ale. Jestli chceš, tak hodně štěstí. Tady nám běží zase armáda. To si ze mě děláš srandu. Tak to ne, hele, kamaráde, to ne. My si jednu armádu vyšleme tady nahoru. Ty tady zůstaň. Co s tebou, hele, tato armáda je úplně v pytli, takže ty se posuň trošku sem. Jo, tady máme hodně armád, to bude průser, tohleto, to bude průser. Tak, my se k němu dostaneme. Ty běž sem. Ty běž taky sem. Ty běž taky sem. Ty se posuň tady o kousíček vedle. Tak. Uškodí z má svojsko, ale ty se k němu nedostaneš, takže to mám radost. Díky. Nedostaneš, no. A my tady nemáme žádného generála, nebo generála, žádného agenta. Ty tam běž taky nahoru, budeš se mi hodit. A my nikoho jiného nemáme, to si děláte ze mě srandu, ne? Ne. Prostě ne. To máme plný. Tady to máme taky plný. Tady asi o tom ani nemusíme nějak mluvit, jasně. Tady ty armády naštěstí jsme tady zastavili. Což mám radost. Ale co z toho? Tak, dám ti tady zastrašení obyvatelstva. Nebo přesvědčit, hele. Dej tam přesvědčit. To bude lepší, to bude lepší. Tady se dostáváme do plus 7. Super, škoda, že nemůžeme prostě pobít, no. Tady by bylo dobrý ti tam něco naverbovat, hele, uděláme aspoň tohle. Ať aspoň máme komplet armádu. No a bohužel víc udělat nemůžeme. Já to asi rychle zase posunu dál. Tato armáda, doufám, že mi to město nezničí. Při nejhorším, ať mi to radši jenom obléhá. Tak. Co jsme tady chtěli udělat? Víte to někdo?
Já myslím, že jsme tady chtěli udělat Perun v posvátný háj. To si myslím, že ideál. Tady určitě nic nemůžeme, tady taky nic nemůžeme, nikde nic nemůžeme. V Tarentu jsme minus 100, tak to ne. Tam to je docela dost špatné. Špatné, špatné, špatné. No my se prostě nehneme. Nehneme. No. Stavení si necháme teda na příští kolo. Dobře, nenechám. Tak aspoň tohle. A já doufám, že tebehle nějak doženu. Dáme si další kolo. Já jsem zapomněl tam dole. V Kartágu na město. Já vím, že teď pospíchám. To je jasný, že pospíchám, když tady máme Attilu přímo před očima a my nejsme schopní, nechci, schopný se na něj dostat. No, tak ho ale zastav. Nezabíjej, ale zastav. Proč mu nemůžeme nastavit, co má dělat? Tak Hunové, koukejte, jak udělá úplně něco. No co ty seš, ty zač, ty. No bože. Že ho pronásledujou 3 naše armády, chápete to? Co to je za kravinu? Proč nezautočí hned na mě? Rozdáme si to, ale není problém. Pojď, najdi místo, sejdeme se. Slezeme z koní, popovídáme si o tom, co si proved. Já ti to odpustím. Odpustím ti to, že my jsme byli velcí kamarádi a z jednoho, vlastně z ničeho nic, se naštval. No to, ať si to vezmou. Vemte si to, já to nechci, pak vám to seberu. Bitýny mi to vzali, urozený potomek Vladan. Vítej, spalničky, jednání tady se žoldáky. Ale ty už dost, jako. Uškodit má svojsko. Úspěch, no. No. Já mám strach. Jo, ale ten, když na mě zautočí, hele, ten je v pohodě. Dám ti to takto, zapomněl jsem ti tady něco dát, koukám. Jídlo, morálka, veřejný pořádek. To by se ti hodilo, morálka. To ti dám. Náklady ne, zraní střelbou. Proč ne? Jasně. Tak, tohle ti bude ideál, ideál. Tak, stejně na tebe nedosáhnu, ale věřím, že už potom nikam neutečeš. Ty pojď sem. Vás tady nechám zatím trošičku pobíhat. To mě vůbec tady jako nějak netrápí. Tady to je v pohodě, tahle armáda nám vůbec neublíží. Tady koukám, že už se jim to taky skrouhlo, takže ty mi taky neublížíš. Já tě posunu zase sem trošičku. Jo, ty jsi šel tady. Jasně, jasně, jasně. Tak se posuneme někam sem. Tak. Výborně. Jdeme rychle se podívat na stavby, aby jsme na to nezapomněli. Tady chceme samozřejmě jídlo. Minus 18, ale to se zvedne. V dáci nic rozhodně stavět nebudeme. Tady taky nic stavět nebudeme. Dáme si tam trh. Tady čekáme, ale všechno se nám staví, co jsme chtěli. Tady nic nechceme, v Hercíny také nic. Všechno vypadá dobře. Tady dáme udírnu. Tady taky nic. Tady bychom to mohli trošičku pozměnit. Takže dáme jídlo. Koukám, že tady máme prd. Tak tady dáme Perunův posvátný háj. Nemáme tady nic, co bychom chtěli. Ne. Dáme toto. Ve skanze rozhodně nic. My bychom tady mohli dělat... Co to je tohleto? Vliv náboženství. Hele, určitě.
Co vůbec tohle město? Ubráníme se? Já myslím, že ano, ale stejně by bylo dobrý tam někoho poslat. Přejdi tam. Co snad zvládnem? Venetie, Venetie, dáme to dál. Ne, tady nic nechcem, nezapomněl. Patragon je šikovnej, šikovnej, šikovnej. Tady nic. Ve Velkém Řecku taky nic. Dobrá. Tak tím pádem máme další kolo za sebou. Je to velice rychlý. V diplomaci tady nemám co zkoumat. Nikdo mě nemá rád, tak jako vždycky. Technologie se nám tady dělá, Královská rada. A my se posuneme rychle dál. Je celkem pěkný, že jsme nechali ty huny takhle porozbitý. To se kdysi nomád zlobil, že jsem je zabíjel, jak splašenej. A tím, že je vlastně zabijete, tak se zrodí nová a silnější armáda. Takže je nechávám vlastně tak, jaký jsou. Akorát je hlídám. Takže vždycky, když někam běží ta armáda, tak já je pronásleduju hezky. To mají velice rádi, když je pozorujeme z města. Teď mě spíš zajímá, kam je útek Attila. To je asi to nejhlavnější. Teď hlavně se modlit, aby fakt padnul. Zlomený luk, pak stačí jedna prohra a je mrtev. Jasně. Teď tam budou táhnout proti mě ještě z bouřenecké armády, no to je super. To mám rád. Hrozí spoura ve Velkém Řecku, ale to nás tam vůbec nemusí trápit. Ale copak, ty jsi zakopnul nebo spíš zapad ve sněhu, nebo co se děje? Tak prosím, prosím. No to si ze mě děláš. Tak pojď. Úplně jednoznačný. Já doufám, že to automaticky se dávat může. Dáme agresivní samozřejmě. Nazdar. No, tak tohle nás teda moc nezajímá. Vydali jsme vyhlášku, to budeme chtít udělat všude. Nepřátelský vetřelec. Jo, jo, jo. No, vypadá to, že teda se nic nestalo. Budeme teda tady poctivě pozorovat dál. Ale nám to vůbec nevadí, jako pokud se teď zrodí nová armáda, budiš. Stejně ten Attila přijde. My se jdeme ještě podívat rychle na ty provincie, protože já chci udělat... My ani nemůžeme moc dělat těch vyhlášek, protože... Vliv náboženství, to je super. To je taky super. Tady koukám, že už někdo přemýšlel. Ne, tady si dáme vliv náboženský. Tady už jsme si to dali vlastně v minulém kole. A tady samozřejmě si dáme tohle. Super. Jak jsme na tom teď? 49. Výtečně, výtečně, výtečně. Prosím tě, Miroslave, dej si získat podporu. Tobě ještě nemůžu najít manželku, dobře, vydrž, taky v 17 letech. Ale kdo by nechtěl. Tak, my tady budeme stát na místě, tady to hlídáme. Tady ty dvě armády stejně nemají kam jít. My si jedno kolo necháme takhle odpočinout. Pak zase něco postavíme. Akorát jsem chtěl tohle. Tohle v pohodě, v pohodě. Já tady uteču do toho města, jak potřebujem. Tahle armáda by nám neměla ublížit. A tohle to nevadí. Tady se nám to bouří jenom z toho důvodu, že tady máme prostě armády hunů. Ty přejdi prosím tě na druhou stranu.
Budeš tady vyčkávat na Atilu, až se probudí. My si dáme konec tahu. Jídla máme 767. Tak co? Mohla by přijít nějaká zprávička, že už jsme ho zdolali. Takový štěstí ale nikdy nemám. Ale my jsme teď v pohodě, jako já už se nestresu. Jsem celkem v klidu. Ona ještě ta jedna porážka, podle mě max dvě, a on si to rozmyslí, co má udělat. My se mezi tím potom můžeme věnovat úplně jiným věcem. Jo, nesmíme zapomenout tam tu armádu, kam jde. Tak už se tam přesuň, ať můžeme něco dělat. Jo, vy mi tady děláte nájezdy, no to není dobrý, to není vůbec dobrý. Teď se budu stresovat jenom kvůli našim občanům. Jo. Jak to město vypadá? To bychom ale mohli dát. Tohle to určitě je od bojů, tohle to město, já nemůžu nechat to. Všichni víte, komu to patří, a to ne, to ne. To jdeme bojovat. Tak. Pěchota, kopí, střelci, hromada koní, ale na koně jsme tady docela dost dobře vyzbrojení. Jediný zase, z čeho mám strach, tak je tady katapult. A jdete ze dvou stran, dobře, dobře. Mít jednu jízdu, tak jsme úplně vysmátí. Tak, jak to uděláme? Střelci sem, jak jinak. Dal bych jedny tady. Půjde tady ze zhora. Bylo by to dobrý dát sem. A ty uteč tady do zádu. Tady dáme kopí. Vás dáme taky sem do zádu. Ať jsme schovaný trošku. Tak, on by to stejně musel vůbec tady ze zhora. Sem ať klidně jde. Tamhle má jízdu, tady klidně ať si projede. No, dáme to takto, dáme to takto. Já to zrychlím. Tady mě štve, že po mně bude pálit, takže je možný, že přijdeme o hromadu střelců, o který bych nerad přišel. Ale už tam něco trefil. Super, super, krásně pálíte. Tady už se nám to trošičku posouvá. Ale co kdyby jsme... Tohle jsem asi udělal trošku blbě. Nevadí, nevadí. Tak palte tamhle, jo, na druhou stranu. Tamhle jsem řekl před váma, běží posádka. Nevidíte ji, nebo se vám nechce, dobře. Tohle se rád podívám. Vojáci, jsem tady s váma. Ne, ne, ty nepal, ty nepal. Ty určitě nepal. Ale pojď sem, rychle, rychle, rychle. Pošleme tam další kopí, ať mají podporu. Dokážeš to zničit? Nedokážeš. To je škoda. To je škoda.
Jo, ale to je v pohodě. To je v pohodě. Palte. Ty prosím, pojď už rychle. Ty tam pojď taky. Nikdo nás neobjíždí, to už se mi taky stalo několikrát. Nikdo nás neobjíždí. Tak pojďte, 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 pojďte. Super. To bychom měli. Tady poprosím pálit. Ať ta pěchota nám tady nezničí naši barikádu. No, to vám určitě nevejde. Super, zatím to vypadá dobře. Na generála, samozřejmě na generála. Bacha na kámen a stejně tě trefil. A zrovna tento muž, no tenhle ani ne, tady ten muž se na to těšil. A tamhle jsou ty střelci, to nemám rád. Palte tam, nepřátelský generál je mrtev. Super. Výborně, výborně. Pošleme tam naše podpory. Naši už musí být hodně unavený. Ajaj, tak teď co trefil, výborně. Tak to tě musím pochválit. No a já si myslím, že tahle bitva je jasně vyhraná. Počítač zase chtěl, abych prohrál. To se jim ale nepovede. Tady už se nám blížej. Podpory. My tady sejmeme ty střelce. Útočí na našeho generála. To si útoča chce, žele. Tak, dáme ti tady zuřivost. Pojďte to ukončit, chlapci moji. Výborně, výborně. Můžete pálit sem, prosím. Nepřítel je na hradbách. No, to určitě. Že by si přinesli žebřík, jo, nebo... Hotovo, krásně. Proti jízdě máme vždycky šanci. Budeme počítat Attilu, to je jiná liga trošku, ale... Proti těmto frakcím, nebo spíš bouřencům, máme rozhodně. Tak, hotovo. Hotovo, šmitec. Jen se přiblíž, ale my tě sejmeme krásně. Výborně, výborně. Jdeme to ukončit, já už to zrychlím. Tohle už bude hračka. A už se sami vzdávají. Super. Hrdinské vítězství, to máme rádi. Měli jsme 304 ztrát, oni měli 776. Takže tento útok ti nevyšel. Získal si, viď, město, trošičku ti narost nos, hele, a tím nosem si naboural přímo do mých hradeb. My tě půjdeme potom hned dorazit. Tak, jak jsme na tom? Podpoří rozkol, jasně, nepřítel byl zabit, hrozí spoura, politická podpora plus 6, koukám, že nám tady vůbec nic... Nepřišlo. To znamená, že pokračujeme s Attilou dál. Ale docela tebe bych šel porazit nejradši. Tak super. Tak. To bychom měli. Koukám, že ty tady zase taky nic nemáš. Morálka určitě ne. Hele, rychlost výzkumu. Bohatství z průmyslových budov, to tím zatím tam můžu dát. Šance na spozorování jednotek, proč ne? Pohybový dosah, výborně. Zapomněl jsem ti tohle. Takže, rychlost výzkumu, celá frakce a vlka. Super, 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 tahle armáda mi určitě neublíží.
Tyhle ty dvě mi určitě neublížej. Viděl bych to, že my tady musíme nějak vyčkávat někde. Takže půjdeme sem, půjdeme sem a půjdeme sem. Tak. Ty se tady pojď zatím expit. A to ti nevyšlo, to jsem neměl dávat. Důležitý úspěch. Uf. Yes, přesně tak. Bojový zápal. Dáme ti tady zmást a dáme ti zmást, to teď budeš potřebovat jenom. No, my tady nic nevymyslíme. Tady dáme jídlo, dáme tam kanály, dáme si tady Perunu v chrám a dáme tady rybářské přístaviště. Aby jsme s tím jídlem to trošku dávali. Jak jsme na tom tady v Raveně. Tady ještě jedno kolo. No my to musíme překlikat, prostě my tady nemáme co. I když se snažím, prostě ne. No, mohli bychom tam dát kováře železa. Budeme muset počkat, no, zase tento díl bude trošku delší. Já věřím, že vám to vadit nebude, mě to taky nevadí. Tady bohužel ještě ne, ale chci se na to rychle podívat, jak rosteme, 49 stále, dobře. No nic, no, tak my si dáme další kolo. To bude rychlý. To bude hodně rychlý. No tak jdeme, no. Jdeme. Opravdu nemám, co bych tady jiného dělal. My jsme tak silní, že my máme vlastně největšího nepřítele, jenom Attilu. Hned jak se tady trošku hejbneme a porazíme Attilu, tak my se posuneme hodně rychle, pak vymlátíme to, co chceme. Ale uvidíme, jak zakončíme tuhle sérii. Určitě nechci dobývat celý svět, to už jsem říkal na začátku. Stačilo mi to za Dány, která byla hodně dlouhá série, 59 dílů. Tady bych rád to prostě utnul jinak. Uvidíme, jak se nám to povede. Jo, je tam zase Attila, dobře. Já nevím, jak tě porazit. Nevím, jak tě porazit. Já koukám, že se rodí nebo uzdravuje nějak rychle, ne? Vždycky nečekali jsme náhodou u Dánu na to třeba 3 kola nebo 4 kola. No, to si ze mě děláš srandu, ne? These men remember with fondness those who help fund such tastes. To určitě ti nebudu dávat. Ty mi budeš chodit po území a já ti budu platit, ne? To si viděl kde. On je zrovna tady, my tam nemáme nikoho, no tak to si ze mě děláš. Sobě na 56 let. To je dobrý tohle, to je fakt dobrý. Ale koukám, že ty nějak nemáš tu armádu moc dobrou a ani tady nejseš, kde jsi schovaný. Tak počkat. Že my půjdeme, to jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle. My půjdeme sem, s tebou půjdu taky sem. Ale vás tady musím nějak hlídat trošku. Ty mi to určitě půjdeš vyplenit sem, viď? Já tě znám jak. Tak počkej, to ne. Půjdeme tady. S tebou půjdu sem. Se posuň sem dolů. Tak, pojď sem. Ty jsi teprve tady, jo? Tak pojď tady nahoru a půjdeš mu krásně naproti. Tady musíme s naším králem bohužel vyčkávat. To se nedá nic dělat. Bratislavu bych nerad ztratil, takže radši tam budu držet stráž. A tady si dáme Perunu svatyni. A rychle projdeme zase ty města, jak potřebujeme. A to už bude rychlý, tohle už víme všechno, co chceme dělat. Určitě ne, určitě ne.
Akorát tam budeme dávat to jídlo. Jak jsme na tom tady? Minus 20, ale já bych to tam klidně udělal. Určitě tady uděláme perunu v chrám, s jídlem jsme na tom špatně, takže zase rozšíříme. Dáme tam další jídlo. Tohle to opravíme, ať jsme v klidu. Tady dáme posvátné místo. Vinné hrozny a obchodní přístaviště a tím ne, to necháme bejt. Tady jak jsme na tom, oni jsou zase tady, dobře. Budeme se jich zbavit rovnou teď. Ať už mě tady neotravujete. Tyhle armády by mi neměly ublížit, takže my můžeme jít rovnou nahoru. Tak. A jdeme zase dál. Uvidíme, uvidíme. Bych vám hrozně chtěl udělat radost. Dneska ho porazit. Proč? Proč? Ty jsi úplně spojenec na nic. Ty děláš práci, kterou dělat nemáš. Vůbec mě neposloucháš, děláš si, co chceš. Já jsem ti říkal, že když to budeš prostě porážet, tak se nám bude rodit další armáda. Chceš, aby byli na tvém území, není problém, ale oni chodí na mým, chápeš to? No, ještě agenti, no, super. Obrazovka obrácená, to mám taky hrozně rád. Hlavně nesmíme ztratit z dohledu našeho Attilu. Jo, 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 tady, on je tam ukrytý pěkně v lese, no, to je jeho strategie. Dělat nenápadnýho, pak na nás skočit. Jo, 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 tohle v pohodě. Já mám jediný štěstí, že mi, nebo že se mi nesnaží tady zničit města. Je vidět, že mě má fakt rád a svým jednotkám dává rozkazy, aby to nedělali, takže něco v tom bude, nějaký pouto. No, Afrika ta nám tam roste akorát. No, tak tohle super. Ještě vy k tomu. Oh, bože, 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 a tohle město je úplně na prd. To jsem docela zvědavej, jak my tam dostaneme nějakou armádu. Kdyby to bylo město, tak se budu snažit, aby jsme to dali, ale jelikož tam není žádný opevnění, není tam vůbec nic, tak to nemá vůbec smysl bojovat. Akorát jim uděláme teda ztráty, to je pravda, ale co z toho? Ani kdybychom se tam dobře postavili, tak to nedáme. Akorát mačka, nic je zbytečná. Co byste dělali na mém místě? Šli byste to bojovat? Já vím, že Flevum je naše dlouhodobé město, ale nějaký ztráty mu děláme. Je to jasně prohraný, ale nechce se mi to dát zadarmo. To asi máte i vy, že to neradi prohráváte nebo neradi dáváte nepříteli svá města. Tak hol, to musíme udělat takto.
Pak zkusíme zabít ještě Attilu a to bude asi zase všechno, co stihneme. Ještě k tomu jdou ze dvou stran, to je úplně na prd. Tady prostě nemáme kam jít. Můžeš jedině takto. Tady nám jít nemůžeš. Co kdyby jsme to vyzkoušeli? Počkej, počkej. Jo, to je z druhé strany, to je tady tak blbě udělaný. Ale to nám za stolik jako nevadí, ne? Tam nemůžeme dát ani jednotky. Tak to je špatný, to je na prd. Já myslím, že se tam zazdíme, to by bylo docela pěkný. No tak to uděláme takto. Uděláme to takto. Tak. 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 Akorát nám teda budou chybět jednotky tady na té druhé straně. Tak. To je špatný, to je blbej nápad. To je blbej nápad. Je to takto. Jak byste to udělali? Můžete mi to prosím říct, jak byste tady zvládli bránit? Já i kdybych šel sem, tak prostě to tady neubráním. Kdyby šel takhle a takhle ze dvou stran, to by možná špatný nebylo. Tak. Tak. Ale pojďte sem. Zkusíme to takhle. Takhle. Ty budeš tady. Ty budeš tady taky. Ty takto. Takto. A tak to. Je to blbost, ale... Tady asi o tebe přijdeme, s tím já počítám. Nesmím zapomenout na tebe. Tak. Jdeme na to. Jdeme na to. Tak, připravte se. A tady naštěstí jsou teda jenom jedni střelci. Já to zrychlím. No, pojďte sem, radši nahoru. Nepřítel se blíží. Ne, prostě jedete blbě. Tady si to stopnu. Tak, tak. To je blbý místo. Ale nějaký ztráty jim uděláme, takže palte, palte. Přátelský generál je mrtev, výborně. Excellent, přesně tak. Tak, pojďte jaký pryč. Tak, bojujte, bojujte, vy si měte tamhle tu jízdu lehkou. No, líbí se mi to teda, ty ztráty, jak jim děláme. Ne, že ne. Hele, hele, hele.
Patragon se nezdává. Super, super. Pojď. Tohle se úplně vyprdni se na to. Pál, dej tam těžkou střelu, klidně. Výborně. Jo. Super. Takže Patragon zase brečel a koukám, že ono se to dá, když se chce. Hele, běžte proti ním a vy pojďte mu pomoct. No. Pojď sem, prosím tě, jo, zase nevím, kam lezeš. Pojďte pomoct. Vypalte. Můžeš prosím tě ho sejmout. Super. My zkusíme tady nějak obejít. No, my jsme mohli tu být teoreticky, takže tam půjdeme. Palte. Takže hezká strategie, ne, že ne, kolik máme, 35 minut, takže my se stejně budeme muset posunout. Pojďte dorazit. No, počkejte. Palte na druhou stranu. Jo, výborně. Super. Útočí na našeho generála. Naštěstí tady žádnýho nemáme. Výtečně. Vy když se spojíte, tak chcete. Super. Sejmout. Pokračovat. Super. Běžte tady z boku, vy sem. Porazit generála, to je jasný. Palte sem, rychle. Super. Výtečně. Vlastně my jsme ho už tamhle sundali jednou, takže v pohodě. Palte, máte ještě dost střel, takže něco tam vymyslete. Super. Tak to se mi líbí. Naše jednotky opravdu vědí, za co bojují. Tak dělej. Koukám, že ten generál teda s ním ještě clouma. Dorazit. Jo. Nádhera. Sundát a konec bitvy. Je to tam. To jo. Tak to se mi hodně líbilo. Doufám, že i vám se to líbilo hodně. Dáme ukončit bitvu, těsné vítězství.
Tak se na to podívejte. 1966 ztrát jsme udělali, nám padlo 813. Super. Tak to ti nevyšlo, hele. Šel jsi tam na jistotu. My si dáme tady přijmout válečníky. A ústup. Super. Můžeš mi laskavě vysvětlit, proč útočíš na mě? Ty tady máš Atilu, který vám zničil domov a jdete na mě. No, tak už tam proveď to, co chceš. Nepřítel byl zabit, jasně. Dobře, dobře, dobře. No nic, my ho jdeme pronásledovat. To si dej. Tam nedošáhneš. To je škoda, to je škoda. Já si ještě jedno kolo dám normálně, to mě fakt zajímá, jak to dopadne. Jestli aspoň třeba ho sundáme. Ty uteč zpátky do města. Tak, potřebovali bychom dostat jednu armádu nahoru. Je to nějak možný tady? Tady jedině potom z té strany. Jo, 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 dobře, dobře, dobře. Takže my teď se nebudeme věnovat stavbám. Uděláme to příštím spíš už díle. My si to tady hned překlikneme dál. Výborně, ale ta bitva se mi teda, musím říct, líbila. Doufám, že i vám. Už jsem to říkal jednou, ale fakt doufám, že se vám to líbilo. Ten díl už asi bude dost dlouhej, takže si to dejte na etapy. Dejte si půl hodiny a pak ten zbytek. No. Teď jsem zvědavý, jestli ten Attila mi zdrhne, jelikož na něj teď nic nepoužíváme. A on zpozoruje ty armády, tak asi zdrhne. Tam si dělej, co chceš. Musíme ho nějak zastavit. Pošleme tam nejspíš asi našeho agenta. Kam ty běžíš? Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. No. Dobře o něj. Já vám zkusím zasadit ránu. Kdybych ho zase trošku oslabil. Ale tam ta armáda je teda v nesnázích. Už zase. Dobře. Tohle to teda si odbojujeme už v příštím díle. Koukám, že Galové prostě nechtějí, abyste viděli, jestli padne nebo nepadne. Já doufám, že tento díl se vám líbil a uvidíme se zase příště. Ahoj.